Martin na baru poprvé, čau. Já jsem si vymyslel takovou blbost, který říkám Ginny Talk. A je to takové jako neformální povídání s kamarádama u dobrého drinku. Já tady vítám Peťu, který se tady za náma zastavil a ještě vlastně, když se vrátil tomu ginist, tak jako pro ginist je to vlastně takové jako hobby, které máme tady s kamarádem Tomášem. Tomáš si pro nás připravil tady nějaký drink dneska, tak k tomu může něco říct. Ale začneme asi úplně jednoduchou klasikou, za mě velmi dobrou, kde ginist krásně vynikne, a to je gin tonic. Takže, pánové, rychle to připravím. Máme tam náš krásný grepový ginist, takhle ho dozdobíme a trošku dovoníme bazalkou, protože do ginistu, kromě teda čerstvých grepů z Valencie, používáme právě bazálku čerstvou, rozmarín a ještě další nějaké ingredience. Tak ta bazálka se tam krásně hodí. A Martine, tobě taky rychle udělám drink, klasika, tonic. Ale jsme tam. Martin volí suší variantu a ještě bazálku. Díky. Díky za pozvání. Na zdraví. Na zdraví, pánové. No a když se vrátím k Petrovi, tak to je takový jako nadšenec, designer, architekt, jako dělá spoustu věcí, zapoje se do komunity designérů, prostě snaží se jí jako oživovat, organizuje různé akce jako after parties na design bloku, vlastně tady má super instalaci 3metrového stolu a zároveň je prostě autorem jako tady toho stánku. Vlastně koncept vymyslel on a tak možná k tomu něco řekni, nebo respektive. S těma afterparty, tak my jsme vlastně už před lety, to si možná pamatuješ taky, když jsme naštěvali design blok jako buď vystavující nebo jako hosti. No. Ten večer se sejde 50 lidí před design blokem, když je v 10 večer vykopnou a nebylo kam jít. Takže vlastně si nebylo vůbec kam chodit na ty afterparty, žádná neexistovala, nic nebylo. Tam to vždycky bylo blbý, nebo existovala nějaká VIP party, kam jsme mělo 30 lidí a i těm vlastně vadilo, že nemůžu trávit čas s kamarádama. A jsme si říkali, že by stálo za to vytvořit nějaké místo, kde se můžu vlastně všichni sejít. A tím, jak to známe z těch studijních let, jako kdy lidi jako, tak nějak různě jako ani nemají pomalu peníze na to si koupit vstupenku, takže by bylo fajn udělat něco, kde se žádný vstupný nevybírá, žádná vstupenka se nekontroluje a takhle to vlastně celý začalo. Vlastně je to taková jenom platforma, který my jsme začali říkat Cirque Menu, protože jsme to chtěli spojovat jako s cirkusem a vlastně tam dělat různý vystoupení, což se děje do teďka. A snažíme se vlastně o tom, aby to nebylo jenom o tom plastání, ale vlastně jako to mít místo, kde když chci poslouchat dobu, jak ji poslouchám, když chci pokecat, tak si pokecám, a když chci pít, tak můžu taky. Stejně jako ginist, který prostě není o chlastání, ale o ochutnávání. Jo, přesně tak, no. A takhle to vlastně celý začalo a pak se nějak rozvíjelo letama. My, jak říkal Martin, tak děláme architekturu, design, rádi děláme instalace. To nás baví hodně, protože to jako propoje nějaký zážitek s designem a do toho jsme to nějak jako rozvinuli, že jsme si říkali, že vlastně Cirque Menu už nemusí být jenom ty večírky, ale že by to vlastně mohlo být zase zpátky více o tom designu a o tom přesně propojování těch disciplín, stejně jako to děláte vy, jo? Že vlastně že to není jenom, že to bude dobrý gin, ale že to má hezkou live, to má hezkou etiketu v Rohonci klase, to je prostě taková jako hezká kombinace všeho a udělat to tak jako takzvaně jako já vlastně, stejně jako ty děláš podle mě gin, který by si chtěla, aby někdo prodával, ty to mohl koupit, tak my děláme večírky, který bychom chtěli být pozvaný, nebo jako takový jako eventy, že kdyby mě někdo pozval na můj event, tak by byl vlastně nejnadšenější, ale nikdo to neudělá, tak to musím dělat já. No. A teďka tady na design bloku vlastně prezentuješ jako velký 3metrový nerezový stůl. Jo. Tak vlastně o čem to je? Jakože jo, my jsme vlastně si řekli, že by bylo právě fajn po našem spojení se Zbínkem, se kterým se známe a spolupracujeme 15 let. Takže potom jsme dělali úspěšnou instalaci v Miláně, takže bychom taky mohli ukázat, jaký děláme produkty a že to vlastně odprezentujeme na nějakým vlastním produktu, který nebude ovlivněný žádným výrobcem, žádným zadavatelem. Uděláme se asi po 10 letech konečně zase něco pro sebe. Jako, že to bude úplně, jsme naposled dělali vlastně v roce 2016 nebo 2017, takový ten náš lustr skleněný, který nás bavil, ten tort. A od té doby jsme vždycky dělali jenom pro klienty nebo pro lidi, kteří nám zadávali, což jsme jako za to hodně vděční, jsme vůbec jako mohli. A teď jsme říkali, že když se chceme jako prezentovat a jako ukázat, jako co vlastně chceme dělat, takže to musíme udělat jako si sami. Tady jsme udělali nerezový stůl, který, my jsme jenom chtěli velký stůl, který může jít do exteriéru,
protože ho pak sobecky použijeme před ateliérem na dvorek a mít stůl vlastně, u kterého můžeme zvát ty lidi, což děláme hrozně rádi. No to jsem se chtěl vlastně taky jako zeptat, jako co bude s tím stolem potom, co skončí design blok. Ono to vlastně celý začalo tím, že já dělám xkrát. Jak mám děti, tak v podstatě jenom 2krát v roce dělám nějaký jakoby večírek u nás doma, kdy pozveme 15 lidí třeba, a ty u nás povečeřejí, pak se popije a to jsou věci, které mě hrozně baví. A na to má být ten stůl. No, to původně bylo tak, že jsem tady chtěl i vařit, tak jako to dělám doma. A pak jsem se kouknul do kalendáře, jak je to naflákaný a se musí stihnout práce, musí stihnout design blok a musí stihnout, že bych měl do toho vařit, tak jsem říkal, že bude možná lepší, že na to vaření nechám někoho jiného tady do toho formulu. Takže příště, až bude ten stůl někde jinde než na design bloku, tak bych mě chtěl vařit já. Super. My se známe docela jako dlouho, ale vlastně přemýšlím, jako kde my jsme se potkali jako... Já to vím, já si myslím, že poprvé to bylo v Czech Designu a Talent Design, co jsme dělali my tehdy. Nebylo to na Umprumce prostě na nějaké jako party? Jako je to možný samozřejmě, já si jako myslím, jako jestli bylo povědomí, už když jsme se viděli kvůli talentu i kvůli Czech Designu. No. My jsme v Czech Designu začínali tehdy Talent Design, ten projekt, jakoby, kdy já jsem neuměl ještě odpovídat na e-maily. A to byl takový jako studentský projekt, kde jsme jako podporovali jakoby výrobu českého mladého designu. A začínali jsme v galerii Czech Design, a kde myslím, že my jsme si jakoby poprvé jako měli nějakou pořádnou interakci, to je možná, no. Ale možná, že jsme se znali už předtím nějaké večírku na Umprumce, to nebylo. Asi jo, jakože vlastně spousta lidí myslí, jakože jsem studoval Umprumku a ono to tak vlastně není. Já jsem byl o tom přesvědčený. Dlouhý let. Já jsem dokonce tak několikrát představoval, že jsem říkal, no Martin tam pak ten podle mě chodil na D1 nebo na D3 a nebyl jsem si jako vůbec jistý, protože ty jsi tam vlastně bejval, tak nějak. No, protože já jsem se tam jako dostal podle mě poprvé, jakože mě tam zavedl Adam Štěch s Maximem Velčovským na nějakou jako hej, bude prostě na Umprumce party, prostě pojď s náma, udělal spoustu zajímavých jako lidí a tak. A tak to asi vzniklo a pak jsem tam prostě pravidelně chodil jako. No to je takový jako hezký místo na potkávání, stejně tak právě jako to nám taky chybělo. Ta škola vlastně, když je člověk na škole, tak se s těma kamarádama vídá vlastně, když nechce. A mám pocit, že takhle přes rok se na sebe všichni najdeme docela málo času a ten design blok je taky takový, ta malá klauzura jednou v roce, tak vlastně tomu udělat ten mejdánek nám přišlo, že dává smysl. Mimochodem, a gin je samozřejmě skvělý produkt a vlastně mi se líbí teda. No a ten gin prostě, nebo alkohol obecně spoje lidi, že jo, takže vlastně máme takový jako nástroj prostě pro potkávání se jako... Sociální lubrikant. Na zdraví. Na zdraví. Mě právě hodně baví lidi, kteří mají rádi i právě jako kdyby gastronomii a umí to propojit s tím, co dělají. Jo, no, to je jako nádherná záležitost. Ale vy to vlastně jako podle mě, nebo i ty to musíš dělat podle mě jako v obráceně vlastně úplně stejně, jo? Že jenom ten chlast, jako když bys ho měl tady na zemi, tak to nefunguje. A stejně tak jako ten pultík bez alkoholu je k ničemu. Takže vlastně to je jako takový, že vlastně jedno bez druhého nemůže fungovat, to je to celý o nějakém zážitku, který jako je dohromady, no. No a děláme si to prostě pro sebe, že jo, jako aby nás to bavilo. Kolik to vlastně vyrábíte? No vlastně první nějaká šarže bylo 200 lahví a teďka už je jako byla druhá a teď je třetí a ta druhá a třetí byla 300. OK. Tady už 1000 lahví bylo. No ne. Ne. Takých 800 máme vyrobených. A teďka budeme muset dělat už další, no. To pijete všechno sami, nebo... No samozřejmě, když jsme tady asi nebyli, kdybychom to pili všechno sami. A... Ne. Opravdu. Ale uvidíme prostě, co bude dál, jako jestli to prostě bude jako nějaký jiný gin prostě příště, nebo to bude vermut, co mě nebo nás jako baví taky, což je možná jako mnohem jako na delší periodu nebo čas, prostě trvá to díl, jako než to vyrobíš, než gin, nebo to může být klidně parfém, nebo úplně cokoliv jiného, co nás napadne. Vlastně ten brand je na to vymyšlený, aby si prostě řekl, jako chci dělat tohle a prostě k tomu přilepíš jako tu koncovku a máš z toho prostě vermutist nebo parfumist nebo nevím, cokoliv. Ono i ten gin, dá se říct, ta receptura vznikla docela náhodně. To je jako taková pěkná story, kdy já jsem jezdil vlastně na kole kolem Valencie a našel tam neuvěřitelnou malou farmu na biogrepy. A ty mě tak zaujaly, že vlastně jsem si pár těch grepů vzal s sebou. A kamarádi, co jsou taky jako, já říkám gastronauti, vlastně Petra s Pavlem, jsou to Češi, kteří žijou ve Valencii, mají tam dneska už 2 restaurace.
a měli ještě takovou ideu, že by si udělali destilérku malou, takovou zážitkovou. No a doma zkoušeli vlastně macerovat různý ingredience, různý koření a tak dále. No a já jsem jednou přišel z toho kola a jsem donesl ty grapy. A říkal, hele, co kdybychom si udělali takový grapový gin, že tyhle grapy, to jsem nikdy nezažil, ty jsou krásně šťavnatý, vůňavý, nejsou ničím stříkaný, je to úplně nádhera. No a vlastně úplně náhodou vznikla receptura, kde, dá se říct, pomalu na poprvé vyšla super jako kombinace bazalka, grep, jalovec, rozmarín, mám tady kardamon, fenikl, jsou tam jako další ještě věci, které tam máme. A vlastně já, když jsem si donesl tu láhev zpátky, tak Martin se známe už nějaký roky a je jako takový nadšenec, tak ten mě začal kopat. A já říkám, já jsem ta matka toho obsahu, toho ginu, a on je ten vlastně otec, který stál za vytvoření celého brandu. Pak tam máme pomocníka vlastně Roberta z Lilu Urban Distillery, který nám s tím jako dost pomohl a vlastně nám to vyrábí ve své destilérce. Super. Nebyli jsme schopní jako bez někoho... Vyrábí se to, vzniklo to ve Valencii a... Vyrábí se to v Brně. Vyrábí se to v Brně a vznikalo to jako různě prostě tady Praha, Brno, Valencie a tak. Hodně rukodělný, my si vlastně všechny láhve sami lahujeme, každá láhev má vlastní číslo, že prostě máme to jako hobby, vyrobí se opravdu jenom pár stovek lahví ročně. Ne, to já jsem zákazník právě, já to znám, to je super. Malý zákazník, ale zákazník. My bychom mohli jako někdy něco zakomponovat do těch tvojich eventů. Jako no to bychom byli moc rádi. Myslím, že to je taky sranda, to je jako jediný, co je problém je, to je jako že největší úskalí všech těch večírků, který pořádáme, jak se způsobujeme lokaci design bloku, tak my to vlastně jedeme vždycky poprvé s těma lidma. Takže my vlastně vždycky domluváme znova ty podmínky všechny. Kdyby jsme někde byli podruhý, tak už mě vědí, do čeho jdou, ale by se domluvit něco úplně jiného, ale třeba tady vlastně po nás je původně nájem za to, že tam přijde 300 lidí večer prostě jako utratit peníze. A takovýhle věci my vlastně cítíme každý rok znova. Což je vlastně jako škoda, že to prostě tento rok jako není znova ve veletržáku, vlastně ten design blog, kde prostě to mělo být, tam to prostě sedne jako prdel na hrnec, prostě veletržní palác, to má v názvu, co se tam má dít. A je z toho muzeum a vlastně moc akcí se tam vlastně jako neděje, jako, že ten design byl minulý rok, tam byl úplně super. Jo. A tam jsme právě, my už vymýšleli letošní ročník jako afterparty původně, protože jsme si mysleli, že se bude opakovat lokace a to nám teda vzalo docela vítr z plachet, aby bylo upřímně. Takže vlastně je to, jak to říkáš, my jsme vlastně rádi spojili, v momentě, kdy se konečně domluví něco, kde to může být, a potom už oni nám vlastně diktují úplně podmínky, jako co se musí pít a co tam bude a tak dále. Protože to je vždycky pro ně jakoby opticky to je vlastně hrozný risk, protože nás neznají, to už je jako lepší, protože děláme 5. ročník, ale je to vždycky takový jako komplikovaný, je to... Zní to super, my jsme měli jeden rok jako plány, že bychom prodali nějaký obrovský barák, který by byl vystavy jako dole náš design a nahoře by byla naše party. A k tomu jsme ještě jako hodně daleko, tak se to tak nějak jako pomaličku se vyvíjí. Tak třeba někdy. Třeba někdy. Super. Tak jo? No tak dík, že jsi tady zastavil. Mě děkuji moc za to tady. Na drink. Je v pořádku, že jsme nemluvili tady o tvý skvělý instalaci, jako tady, která se chce je v pohodě. Je to v pohodě, to je dobrý. Děkuji moc za skvělé instalaci, kterou si jako vymyslel ty. Ne, tak jsem to nemyslel, já jsem myslel o těch skvělých, jako bylo těch skvělých panelech, který jsi dělal ty. Ale tak v závěru jsme se pochválili, tak je to dobrý. Jsi šikovnej, dík, vy taky samozřejmě, na zdraví. Na zdraví.